Ranní restart jenom pro tebe. Najdi si pozici, která je dost pohodlná. Nemusíš sedět dokonale. Tvoje tělo dnes nepotřebuje výkon, potřebuje spolupráci. Zavři si oči nebo jen lehce přivři. A na chvíli si dovol nic nedělat. Nadechni se nosem, pomalu a vydechni pusou. Ještě jednou. Nádech, jako bys do sebe brala nový prostor, a výdech, jako bys pouštěla přetlak. A ještě jednou. Nádech, výdech. Nemusíš dýchat správně, stačí dýchat vědomě. S každým výdechem klesáš z hlavy dolů do těla. Z tvých plánů, povinností, z tlaku na sebe. Možná slyšíš v hlavě hlasy. Co musíš, co nestíháš, co bys měla. Teď jim nic neber, jen jim v duchu řekni. Vidím vás, ale teď ne. Představ si, že tyhle myšlenky jsou jako otevřené aplikace. A ty je teď jednu po druhé zavíráš. Odkládáš je úplně stranou. Teď tu není žádný úkol, žádné hodnocení, ani nemusíš být produktivní. Teď přichází fáze, kdy pouštíš to, co ti už neslouží. Všimni si míst, kde držíš napětí. Možná jsou to tvoje ramena, hrudník, břicho, šíje. S nádechem si toho jenom všimni a s výdechem si představ, že z těla odchází těžký vzduch. Jako taková tmavá mlha, jako tlak, který už nemusíš nést. Nádech a s výdechem to všechno uvolni. S každým výdechem odchází cizí očekávání na tebe, odchází pochybnosti, odchází tlak na výkon. Nemusíš vědět, odkud to přišlo. Nemusíš to řešit. Stačí to jen nechat pro tento čas odejít. Pokud se i tak objeví konkrétní myšlenka, strach, nejistota, kritika, jen tomu dovol projít skrz tebe ven. Nepřetlačuj tuto myšlenku, nehádej se s ní, jenom jí řekni. Tohle už teď nepotřebuji. Tohle už teď nepotřebuji. Tohle už teď nepotřebuji. Pod tebou je prostor, který všechno přebírá a neutralizuje. Ty si to teď neneseš sebou dál. Tvoje tělo se právě čistí. Tvoje hlava se právě uvolňuje. A v tomto uvolněném prostoru si teď představ jemné světlo. Ne ostré, ani agresivní, spíš teplé, klidné a barevné. S každým nádechem to světlo vstupuje do tvého těla a vyplňuje místa, která se právě teď uvolnila. Energie do tebe dnes nepřichází z tlaku, ale přichází ze souladu. Vnímej tedy stabilitu ve tvých nohou, otevřenost ve tvé hrudi a klid ve tvé hlavě. A v duchu si řekni, nemusím jet na tlak, abych byla silná. Nemusím jet na tlak, abych byla silná. Nemusím jet na tlak, abych byla silná. A taky moje energie plyne, netlačí. Moje energie plyne, netlačí. Moje energie plyne, netlačí. Představ si, že si ladíš rádio a otáčíš frekvence.
Z musím to měníš na můžu. Z nestíhám to měníš na stíhám. Z tlaku to měníš na flow. Nech v sobě zaznít tyto kvality. Klid, jasnost, síla, důvěra. Nemusíš být dokonalá, stačí být naladěná. Teď si polož jednu jednoduchou otázku. Jak se dnes chci cítit? Jak se dnes chci cítit? Jak se dnes chci cítit? Ne, co chceš stihnout. Ne, co chceš dokázat. Jak se dnes chceš cítit? Nech jedno slovo vystoupit a ulož si ho do těla. Toto je dnes tvoje kotva. Teď si spolu uděláme takovou energetickou ochranu. Představ si kolem sebe jemné světlo. Není to zeď, je to takový filtr. Propouští inspiraci, podporu, radost, dobrou náladu, ale taky zachytí zbytečný stres, chaos, tlak, který sem nepatří. Nemusíš dnes reagovat na všechno. Nemusíš si nic brát osobně. Vrať pozornost zpátky k dechu, k tvému tělu, k místnosti kolem sebe. Jsi tady? Právě teď? Přítomná, nabitá, ale klidná. V duchu si řekni: jsem připravená na tento den. Jsem připravená na tento den. Jsem připravená na tento den. Ne z napětí, ale z vnitřní síly. Pomalu se nadechni a s výdechem se lehce usměj. Až budeš chtít, otevři oči a vykroč do svého šťastného dne.